Takže ahoj, já vás zdravím u takového netradičního videa. Rozhodl jsem se, že budu nahrát teď na telefon, nebo uvidíme, jak to ještě půjde. A na počítači teď nenahrám, dlouhou dobu se nenahrává, protože mám rozbitý sluchátka. Na notebooku mám to rozbitý. Mikrofon nefunguje, takže jsem se rozhodl, že jak to půjde na telefonu. Tak tady mám pár her, mám tady Pokémon GO, to teď nebudeme dneska hrát, Five Nights at Freddy's, Mental Hospital a Mr. Fetty a jakýho žralka. No a já jsem se rozhodl tak nahrát dneska Mr. Fetty, tu hru, a nic extra, jako jo, je to prostě jenom chytáte koblihy a jakoby prostě nějaký body, za to máte nějaký bonusy a tak dále. No tak jsem se dneska to rozhodl nahrát, snad se to povede, protože jsem ještě předtím nahrával, ještě jednou. A to jsem nahrával přes Mobizen, tady přes tu aplikaci. A to prostě z začátku bylo v pohodě všechno a pak najednou prostě se to video prostě nebylo synchronizovaný se zvukem. Prostě to prostě nevycházelo, tak snad se to nestane i tady. No tak můžem se do toho pustit, no. Chudám svůk na mě, abyste mě slyšeli. No a prostě chytnete toho panáka a prostě takhle chytáte koblihy, no. Prostě nic extra, že jo, prostě jenom takhle. Už se mi jich podařilo před, jak jsem nahrál ještě jednou, tak se mi jich podařilo přes to, přes, no skoro 100, skoro 2, skoro 200, nejíž. No, 168 se mi jich podařilo nazbírat. A se reklama, ty vole. No tak. A 36 diamantů, nevím co to je, či to zkoušet nebudu, asi nějaký pokračování, nebo jaký, kde jste skončil, asi s těma koblihama. No ty vole. No ty melony prostě nesmíte sbírat, protože nějak vám to ubere nějaký body. Pár, nebo pět, nebo 10, možná víc ubere. Bodu to ubere, no. No tak, prostě, dlouho nebyly jakoby ty série prostě na YouTube, na mým kanále prostě žádný už hry, naposledy jsem skončil u sériu Sam The First Encounter, tam jsem to dohrál, tu sérii, už finální part tam je, ale pak prostě nic, no aha, 125, pak prostě jsem nějak přestal, prostě už nemám soukromí navíc a víc ty rozbitý sluchátka a mikrofon hlavně je rozbitý a prostě na notebooku ten mikrofon interní, to je prostě návod, tam prostě mumlám s mutovaným hlasem a víc mě nejde skoro slyšet, takže jako by to bylo úplně k ničemu. No, teď by měla být na hřetě správně GTA 3, protože je to takhle, je to Return to Castle Wolfenstein, seru sám, nebo teď bude jiná hra možná, uvidíme ještě, a pak GTA 3, a pak nějaký ty blbosti, nějaký ty videa, že prostě. A teď tam místo těch sérií teď mám nějaký vystoupení z Majalesu nebo z nějaký školy nebo nějaký test z toho Pokémona, no jenom nedávno jsem ho natočil, no tak to je asi všechno, co tam mám. A snad tady nemelu zbytečně, protože pokud to stopnu a dozvím se, že to video ze zvukem nebude synchronizovaný, tak se snad posedu z toho. Nebo já nevím, co se udělám, asi to nevím. Že ty prostě ty zvuky nevycházely prostě do toho videa, no. Nevím, co to bylo jako. Hej. 200? Ty vole. To je můj nový rekord, nezbíry ty melouny, sakra. Ty vole, tak to je nový rekord, to je to. No. 232, 232, ty vole. No. Prostě to video bylo takový napůl ohraní, napůl informační. Prostě tak, no. Nic extra, prostě ta hra je jednoduchá grafika, jednoduchý ovládání a to jde, no. Prostě takhle. Ještě dáme, tady to poslední bude, je to poslední pokus a radši to ukončí, protože abych se dozvěděl, jak si mi to nahrálo. Že já to jako tohle nesnáším.
když prostě nahrává, zbytečně se vykecám a prostě ne, pak to nevyjde prostě to video. Tyva, aspoň jsem to sebral ten koběh. Co 18, ej, dobrý. Nezbírej ty maruny, tak. Dobrý, já se už, ej. Tyba, ne. 159, 163. To je. Dobrý. Tak to je asi všechno. Tak jo, aby se už pomalinku rozloučil. Bylo takový, no, takový nic moc, ale chápete to snad. Snad chápete, no. Jistě v dlouhé době, tak uvidíme, jak mi to bude ještě dál na ten telefon nahrávat. Uvidíme, jak budu mít soukromí, jak budu mít čas, jak budu mít náladu. Tak jo, já bych se asi rozloučil už. Ne, asi, ale fakt. Pokud se vám, ale to, pokud se vám video líbilo, ohnutý video lajkem. Pokud se ti video nelíbilo, napiš proč. Napiš nějaký komentář, nebo se přidáš k odběru, můžeš video i sdílet. No, tak všechno. Snad někdy příště, čau.